Kabina otroků je stále ještě prázdná, protože natáčíme v týdnu před prvním tréninkem, ovšem máme zde jednu osobu a tím je osoba Pavla Krmaše. Ahoj Pavle. Dobrý den. Dneska fanouškům ho nepředstavujeme jako kapitána týmu, jako hráče, jako lídra toho manšaftu, ale jako nového sportovního manažera. Takže Pavle, vítám tě tady v nové funkci a hnedka na úvod, jak se cítíš v této nové roli? Tak hlavně já mám ještě do 30. června smlouvu jako hráč, takže jsem ještě papírově hráč, nicméně ta role pro mě je teďka nová a jsem v ní hrozně krátce na to, abych vyškl nějaký soudy. Ty jsi do posledního kola, nebo respektive poslední 3-4 kola si byl zraněný, ale stále si byl s týmem. Bude to pro tebe v nové funkci výhoda či nevýhoda, že budeš mít v kabině spoustu kamarádů, spoustu kluků, se kterýma se týkáš? Tak to se ukáže, jestli to bude výhoda nebo nevýhoda. Já pevně věřím, že to bude výhoda, protože jsem ty kluky poznal, jak myslí, jakou mají představu o fotbale a poznal jsem je, jak se chovají i mimo hřiště, což si myslím, že bude určitě plus. Podlízátka se svrátil po dlouhé době, když se svrátil z Freiburgu, z Bundesligy, před rokem. Už tenkrát byly takové řeči, že jednou se zde začleníš do manažerské pozice. Bylo také, už jsi s tím počítal před rokem, nebo to bylo teprve vyústění někdy v sezóně, že jste se s vedením klubu domluvili teďka na jaře? Tak první nějaký kontakty ze strany klubu nebo s nějakým zájmem o tom, abych tady pokračoval nějaký funkci, už přišly v průběhu jarní části nebo už vlastně v zimní přestávce. Já jsem je všechny zastavil, řekl jsem, že se chci soustředit plně na kariéru hráče a aby jsme splnili ten cíl, který jsme měli, což se povedlo a vlastně už ke konci té sezóny, po tom, co jsem vlastně odmítl nabídku na prodloužení smlouvy a ukončil jsem definitivně tentokrát už hráčskou kariéru, tak se spustilo nějaký kolo jednání. Měli jsme pár sezení, na kterých jsme se prostě domluvili a já jenom doufám, že ta spolupráce bude úspěšná. Jak probíhaly ty jednání? Tak měl jsem sezení s předsedou představenstva panem doktorem Michálkem, tady s Ríšou, s trenéry, s ostatními členy představenstva, kde jsme si nastínili nějaké představy o tom, jak by to mohlo fungovat. Poté, co jsem teda úplně na začátku tu nabídku dostal, s čím jsem ani jakoby před rokem vůbec nepočítal, že bych do takové funkce mohl nastoupit, ale potom, co jsem tu nabídku dostal, tak jsem si zvážil nějaké plusy, minusy. Řekl jsem, že taková nabídka už nemusí přijít, takže jsem se rozhodl ji akceptovat a my jsme se nastínili, jak by to mělo fungovat a doufám, že to, na čem jsme se domluvili, bude platit. Jaké budou tvoje první kroky v nové funkci? Tak já myslím, že teďka jde hlavně o to přivíst, protože co se budeme povídat, a mužstvo je vlajková loď toho klubu, takže stěžejní práce pro mě bude vytvořit nějaký servis tomu A-mužstvu, popřípadě jednat s hráči, s manažery o prodlužování smluv nebo uzavírání nových smluv, zároveň nějak třeba koordinovat práci a trenéru A-mužstva a juniorky. Nicméně teď je, myslím si, prověřeným úkolem přivést vytipované posily a aby ty se co nejdříve mohly začlenit do přípravy a příprava mohla začít podle plánu a pokud možno maximálním personálním obsazení. V době našeho rozhovoru je podepsán Honza Mudra. Určitě očekáváme, jaké budou další příchody nebo co máš v hlavě, co máte domluveno? Tak není to z mý hlavy, seznam posil se dělal ještě v době, kdy já jsem byl hráčem, takže já jsem se k tomu seznamu vlastně vytipovaných posil dostal až po sezóně. Já nechci
jakoby prozrazovat nic konkrétnějšího. Určitě jedna jistý probíhají jednání ještě s několika hráči. Dá se říct vlastně do každé řady. Doufáme, že se ty přestupy podaří dovést do úspěšného konce. A asi co prozradit můžeme je, že by měli přijít i někteří hráči na zkoušku. Jedním z nich je Milan Černý. A dalším je, teď teda nebudu vědět přesně jméno, ale hráč na zkoušku krajního obránce z Moldavska, z první moldavské ligy. Sportovní management se bude seskládat z více lidí, ty tomu budeš šéfovat. Můžeš prozradit něco o vedení, jak si to představuješ? To bude určitá změna. Tak sportovní management, samozřejmě já bych měl mít nějakou pravomoc rozhodovat o určitých věcech, ale si myslím, že v dnešní demokratické společnosti je dobře, když se vytvoří nějaká rada sportovní, která bude rozhodovat o určitých věcech, a kde prostě každý bude mít možnost se vyjádřit k té dané problematice, a poté asi bude na mě, abych já to, na čem se domluvíme, přetavil v realitu. Svoji bohatou fotbalovou kariéru si prožil i v německém Freiburgu. Dá se využít těchto tvých kontaktů ve směru sem do hradeckého fotbalu? Tak to ukáže až čas. Ale já pevně věřím, že ano. Už jsem se bavil i tady s vedením klubu. I ty by měli zájem na to, abych já konkrétně do Freiburgu odjel po nějaké době na stáž a zmapoval, jak to v tom klubu funguje i z druhé strany, protože já to znám samozřejmě z pozice hráče, ačkoliv jsme se snažili mít oči otevřený a zachytit pokud možno celý více věcí i z hora, to znamená z funkcionářských řád. Nicméně já věřím tomu, že za těch 8 let jsem se tam vybral takovou pozici a ty vztahy jsou na takové úrovni, že ty příslušní lidi mě nechají nahlídnout trošku víc pod pokličku než tím, řekněme, běžným lidem, kteří tam přijedou na nějakou stáž. Neočekávám samozřejmě, že mě pustí úplně k jádru věci a řeknu nějaký pro ně nejdůležitější a nejtajnější informace, to ani neočekávám, ale věřím tomu, že ty informace budou dostatečně podrobné pro to, aby z toho mohl profitovat i tento klub. Budeš mít v gesci A tým a juniorku, ovšem dá se tvých kontaktů, zkušeností využít i třeba pro mládež? Tak když jsem přijímal tuhletu funkci, tak bylo jasně definované, že já bych se měl orientovat na A muže a juniorku, protože vlastně veškerá mládež spadá do role Luboše Prokopce. Na druhou stranu asi by bylo špatně, kdyby já jsem neměl aspoň nějaký přehled o práci mládeže, takže určitě počítám s tím, že s Lubošem budeme nějakým způsobem spolupracovat a vyměňovat si názory. Je před námi prvoligová sezona, jak se na ní těšíš? Tak já se na ní těším, protože to bude pro mě něco novýho a myslím si, že první liga je úplně něčím jiným než ta druhá liga, ať už z hlediska kvality, ať už z hlediska zájmu diváku, ať už z hlediska zájmu médií. Bude to mnohem víc sledovaný, člověk se bude moct konfrontovat s lepšími hráči a potká se i s lidmi z klubu s těmi největšími špičkami, takže já doufám, že se mi za ten rok rozšíří obzory a pevně věřím, že pro nás ta sezona bude úspěšná.
Přičemž já, myslím si, že nejen já, budeme považovat za úspěch klubu a splnění cíle bude, když se v první lize pro tento rok zachráníme a každý místo, který bude lepší než 14. nesestupové, tak bude pozitivní. Takže my ti, Pavle, moc krát děkujeme za rozhovor, přejeme ti hodně štěstí v nové funkci a opravdu, ať ta poslední odpověď, ať se nám všem splní. Díky moc. Taky děkuju.